Pozor, pozor, pan Kabát. Co jste to říkal? Je to pulec v díře. Pulec a čolek, mě se tyhle ty dva hajzlové docela pletou. Vám se ten ksindl vodní plete. No, přesně. Řeknu, pulec je takový černobílý hajzl, který jezdí v té vodě, už má vím. Takový pocásek. Už vím. A to byste koukal, když je takhle 40 stupňů na sluníčku. Hmm. To pulce jsme vždycky chytili do takový síťky, kterou jsme měli z punčochy a z drátu. Ano. Viděli jsme jich najednou víc. Jak jsme měli u toho rybníka ty panely, tak jsme na to vysypali ty půlce a čekali jsme. A ono, jak ten panel je rozpálený, tak on ten půlec ještě chvíli mrská a pak vám schne a schne a schne a druhý den už tam byl jenom masný flek. A když už jsme náhodou nějakýho toho půlce nechali v tom rybníku plavat, no, tak jsme počkali, že se z něj stane žába. Pak jsme si vzali brčko na pití, žáby jsme chytali a nafukovali jsme je. To byste koukali, jak žába plave pěkně prsa, nemůže se potopit. To vám je sranda na celý odpoledne. To se kolikrát přišli otcové, matky se přišly kouknout někdy. A pak bych ještě chtěl říct, že vůbec nechápu ty blbce tady v Bavorsku, který tam dělají přechody pro žáby. Moment. Tam vám značka, tam pozor na žáby. No? Já si myslím, že taková 17-ková nízkoprofilová guma 225-45 na 17, přiletíte 140 na ten přechod a uděláte jenom. A žába nezůstala ani ve vzorku. Normálně ho jenom protnete a zůstanou tam jenom koleje. Ještě kvůli nějaký ropuš, abych brzdil, abych zvyšoval potřebu zase. Podle mě nějaká fuj, nemá to hůnka. Podle mě nemá smysl si nějak zbytečně rozpatlávat v tom receptu. Ještě nám jenom připomeňte, jak se to bude anglicky pulec v díře. Toad in the hole. Toad in the hole. A je to něco rozumného? Věžíce teda sádla, no, půl kila vepřových klobásek, jedno vejce, mlíko a sůl a pepř podle chuti. Do zapékací misky dejte sádlo a klobásy a pečte 10 minut. Záleží na tom, jaké máte rádi. Přesejte mouku do mísy, přidejte k tomu našlen vejce, polovinu mlíka, našlehejte to na hladko a zbytek mlíka, posolte to, opepřete a vylejte. A nechte to odpočnout. Nalejte těsto na klobásy a to vše zapečte asi 3/4 hodiny. Až je těsto zlatavé pěkně nafouklé. Podávejte to horký, no, to bych chtěl vidět, který zevl by to jet, jediný Angličan. Horký ještě. Dobře, zítra si řekneme, co jste prováděli s čolkama. Kiss Proton. Každý všední den. Od půl šesté do devíti. Vejvoďákovo ráno.